Registr vozidel v pražských Vysočanech se přestěhoval. Nově ho Pražané najdou v budově stanice technické kontroly jen pár metrů od prostor, ve kterých registr sídlil ještě před několika dny. Otevřeli jsme kompletně zrekonstruované prostory zde registru vozidel na Vysočanech, kousek od tramvajové zastávky Podkovářská. Ty prostory předešlé tak byly velice nevyhovující, stísněné, zastaralé. Nebylo to jak vůči zaměstnancům, tak vůči klientům, tak to nebyly vhodné a uživatelsky příjemné prostory, takže jsem moc rád, že se povedlo přestěhovat vlastně do větších, prostornějších prostorů, které jsou udělané kompletně nové a vybavené novými technologiemi. Náklady na rekonstrukci hradila firma, která v budově provozuje stanici technické kontroly. I v případě tohoto pracoviště mohou Pražané využít online rezervační systém. Ty prostory jsou mnohem lépe přístupné, jsou zároveň vybavené, že občané se můžou registrovat online předem na přesně určený čas, na přesně určenou agendu, kterou potřebují vyřídit, ať už registrovat vozidlo nebo cokoliv jiného. A zároveň, kdo zase chce, tak může přijít a vyzvedne si číslo a počká na danou přepážku. Zarezervovat termín si Pražané mohou prostřednictvím webových stránek pražského magistrátu. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.